Dneska bych vás chtěl trošku obohatit nějaké informace, které vám chci říct. Za prvý bych chtěl zareagovat na poslední video, který vydala dneska, stočím video, tak které vydala Mars 16 a SMR. A chtěl bych trošku zareagovat na to, co ona tam říkala o spoplatnění videí. A možná třeba i trošku jí přesvědčit nebo jí vyvrátit nějaké věci, které ona tam říkala. Ale každopádně, kdo ji nezná, vy si nevíte, kdo je, tak myslím, že ji budete všichni znát. Ale teoreticky tady může být nikdo, kdo na ně ještě nenarazil, takže se jmenuje Mars 16, popisku, odkaz. Momentálně je to, a to tě překvapím, nejspíš, že se sleduješ. Budeš možná se divit, jestli tyhle statistiky nesleduješ, tak jsi momentálně nejsledovanější a jsem tvůrce u nás. Protože jsem koukal, že za posledních 30 dnů máš 116 000 shlídnutí. A máš dobrý čísla, takže palec nahoru. Dobře jsi to rozjela a myslím si, že kdybych měl já vím, že kdybych měl já predikovat, jak to dopadne, tak si myslím, že velmi, velmi rychle mě doženeš. To je takový můj názor. Každopádně to děláš dobře, pokračuj v tom dál. A já ti tady chci říct jenom něco. Ty si ves, já ještě dneska vám ukážu, řeknu vám, kolik jsem viděl na YouTube. Řeknu vám, kolik viděli moje tři největší videa na YouTube. Protože já si se nebudu na nic hrát. Nebudu tady něco tajit, nemám důvod tajit. Takže vám řeknu moje částky, dávám tady i nějaký fotky, mý statistik. Ukážu vám, kolik mě sleduje kluků versus holek, kolik mě sleduje Čechů, kolik Slováků. Trošku vám vysvětlím, jak to funguje se zpeněžením a jak se dá vypočítat zpeněžení. A tak, takže já bych začal nejdřív tím, že Mars, nebudu říkat jménem, já nevím, jestli to jméno, asi to jméno je veřejný, já ti budu říkat Mars, dávala to, že nemá v plánu zpeněžit reklamama své videa. A kvůli tomu, že sama nemá ráda, když ve videích jsou reklamy, když je tam jenom jedna. OK, to je jakoby dobrý argument. Máš docela, nebo měla jsi samozřejmě pravdu v tom, co jsi říkala, že ty peníze nejsou adekvátní tomu, kolik času s tím strávíš. To si myslím, že máš naprostou pravdu, ale zároveň ti vyvrátím to, že ty částky, které si myslíš, že to jsou, tak jsou jiné. Já ti dneska ukážu, jaký jsou. A myslím si takhle. Ty jsi tam říkal, že by to byly 10 koruny stovky měsíčně. OK, jakože dá se to tak nazvat taky stovkama, ale není to žádná obrovská částka, ale myslím si, že ty ono je těžký v tom, že to je v každém období trošku malinko jinak, jo? Ale myslím si, že za měsíc s těma číslama to dělá nějaký třeba 2500 měsíčně, což říkám, není to něco, co by ti nějak jako třeba úplně vytrhlo nebo co to. Ale myslím si, že to je částka, kterou si třeba možná nečekala, nebo kterou jsem nečekal já, když jsem to zpeněžil. Je to jeden z důvodů, proč si myslím, že je dobrý to zpeněžit, protože sama si říkala, že to stojí nějaký úsilí, že si ty peníze tvůrce zaslouží. A když to třeba se pohybuje v rozmezí, můžeš mít nějaký měsíce, jsou horší, nějaký jsou lepší. Jde tam o to, že před Vánocem má těch peněz víc než třeba v létě nebo v lednu. Ale důležité je to, že když se to potom nasčítá a vemeš si, vynásobí si to 12, ty peníze za rok z toho YouTube, tak je to docela dobrá pro mě třeba dovolená. Aspoň tak je to, tak se dá spočítat. A myslím si, že člověk, který dělá nějaký takovýhle věc, tak by měl mít za to aspoň něco. Nemyslím si, že to je nic špatného, dát si tam reklamu. Ale myslím si, že hodně dlouho jsem nad tím přemýšlel jako ty,
jste nasbíral docela rychle ty odběratele. A tam je podmínka, že musíš mít 1000 odběratelů a nějaký minuty v sklídnutí, což ty máš v pohodě. To procentně. A takhle, abych to vyjádřil správně. Když to budeš číst pět, že tam mi napiš, protože ono to je docela těžký to udělat, jen to trvalo fakt hodně dlouho, než jsem přišel na to, jak to vůbec zpeněžit. Ono to není úplně jednoduchý. Tam to funguje tak, že musíš poslat nějaký, musí poslat dopis, který trvá až 3 týdny, ale mě to takhle nefungovalo, já jsem to musel dělat úplně ještě jinak, takže, ale ten hlavní argument možná pro tebe, proč to zpeněžit, ten kanál je kvůli tomu, že když jsem ten kanál zpeněžil, tak mi hodně vyrost ten kanál, číselně, a to je z jednoho praktického důvodu a pochopitelného, a to je to, že samozřejmě YouTube, na YouTube fungují nějaký algoritmy, nějaký doporučování. A jakmile ty videa nemáš zpeněžený, tak ten YouTube, jelikož jde o peníze, tak tě třeba nabízí méně, než by mohl, kvůli tomu, že z toho nemá žádný peníze. Tudíž, když ty ten kanál zpeněžíš, tak je velká pravděpodobnost, že tě bude nabízet ze začátku daleko víc, protože tě bude chtít prodat. Bude ti prodat tvoji reklamu. A říkám, jakmile jsem to zpeněžil, tak mi ten kanál hodně vlítnul. A myslím si, že tobě se to stane teoreticky možná taky, i když ty letíš docela poměrně poslední dobou docela rychle nahoru, tak uvidíš, třeba se to nestane, ale myslím, že jo. A jak říkám, podle tvých čísel je to, ale takhle, spočítej si, já jsem koukal, že máš 116 000 přehrání za měsíc. Já mám průměr, myslím, že mám průměr 36 korun za 1000 přehrání. Což, když si vezmeme, dáme si kalkulačku, ty máš 116 000 krát 36 korun je 4176 korun. Jenomže to úplně tak nefunguje, protože ne všechny přehrání u tvého videa jsou zpeněžený. A to jsou právě ty, co se říkala, že když mají lidi adblock nebo tyhle ty věci, tak ty videa, i to je víc různých důvodů, ale ty videa nejsou zpeněžený. Kdyby lidi teoreticky si každý pouštěl tu reklamu, každý u toho videa, tak bys měla teoreticky 4100 za měsíc, což si myslím, že by byly docela už hodně pěkný čísla na to, jak velký kanál to jakoby je, tak si představ, jakože by to nebylo špatný, když to viděli 12. To je 50 000 za rok, což už jakoby dává nějaký trošku smysl. Ale já říkám, ne každý videa jsou, nebo ne každý přehrání videa je zpeněžený. A já ti řeknu, že já mám, nebo já vám řeknu, že já mám 1,5 milionu přehrání views, jakože celkově na mých videích na YouTube. A z toho je 944 tisíc přehrání reklamy, jakože zpeněžený. To znamená, že to je, nevím kolik procent teďko přibližně, ale třeba třetina přibližně, no, třetina přehrání jsou nezpeněžený. Ukážu nějaký moje statistiky, abyste viděli, jak to vypadá, můžete se podívat všichni a zjistíte trošku, jak to funguje. Já jsem to tady budu dívat a pak vám tam budu dávat asi nejspíš screenshoty. Tak nejdřív vám řeknu číslo, který vás možná zajímá úplně nejvíc, a to je to, kolik jsem vydělal za celou dobu na YouTube. A není to žádný velký číslo, protože samozřejmě ten kanál mi nějak rost. Já jsem zpeněžil kanál až nikdy roce třeba, možná tak nějak. Takže jsem na YouTube rok a půl, tak je to přibližně rok. A mám tady tržby za celou dobu, vám můžu ukázat, 22 201 korun. Je můj celkový výdělek čistě z reklam na YouTube. Teď můžete sami si říct, jestli to je hodně nebo málo. Jak říkám, ono to
když jsem byl třeba například na dovolený, tak je to přibližně cena nějaký mojí lowcastový dovolený, nebo lowcastový ne, ale když je to třeba na New Yorku, jsem byl, nebo když jsem byl někde takhle na nějaký cestě na týden, tak to je přibližně, tak bych se do toho vešel takhle v pohodě, jsem se do toho vešel, když jsem byl v New Yorku třeba i s letenkou se vším. Takže je to příjemná odměna. Ty jsi říkala, že bys to chtěl dávat na třeba nějaký dobročinný věci, ale to třeba dělám tak, že já jsem původně měl v plánu dávat na nějaký dobročinný věci peníze z toho z Patreonu. A ačkoliv to nějak jako neventiluju, nebo nějak o tom moc jsem nemluvil, tak já to dělám většinou každý rok. Před Vánocema posílám vždycky někam takhle nějaký peníze. Neříkám úplně kolik, neříkám moc kam, ale protože jsem si říkal, že to není, nevím jestli, asi je to jedno, jestli to dávat veřejně nebo ne. Prostě jsem to nedělal, nedělal jsem to kvůli tomu, že bych se tím nějak tady dával to na internet. Ale nevidím na to nic špatně, na to na internet, to ne, ale jenom prostě takhle na konci roku vždyť, že tam nějaký peníze pošlu. Takže, jestli se vás zajímá, kolik mi vydělává Patreon, tak já jsem to dal taky veřejně, je to tam i vidět, když se proklikte na Patreon, takže se dá celé se spočítat, kolik mám měsíčně z YouTube celkově a z Patreonu, plus nějaký donaty třeba na streamech. A každý se může uvážit, jestli to je hodně nebo málo, nevím, to je na vás. Moje nejziskovější videa, video, který má nejvíc vydělaných peněz, je ASMR druhé nakupování, který má k dnešnímu dni 1000 korun, tisícovka přesně, výdělek. Druhý video, který má nejvíc, je Město duchu, to je ne ASMR video, to je z doby karantény, když jsem byl v Praze, to má 865 korun. A třetí trošku, možná překvapivě, je livestream 22., kdy jsem kreslil mapu metra pražského a to má 667 korun. Takže moje tři nejvíc, nebo nejdražší videa, co se týče reklam, je 1000 korun, 865 a 667. Což teoreticky, kdybych měl tyhle ty videa takovýhle čísla u nich normálně, tak by to nebylo špatný. Docela jednoduše se můžete spočítat, kolik mají youtubeři, když přibližně na tom nakupování je nějakých 60 tisíc přehrání a mám tam 1000 korun. Tak není tak těžký si spočítat, kolik mají ostatní, když má velký YouTube kanál. Nějaký čísla s tím, že ještě to určitě je říct, že já mám jenom jednu reklamu před videem. Teoreticky, když těch reklam budete mít daleko víc v tom videu, tak to musíte zase nějak vynásobit. Bohužel, nebo prostě to tak je, ale u ASMR je to prostě nevhodný dávat reklamu jenom než na začátek. Občas dávání do i na konec, což já nedělám. Právě Mars tady říkala, že na YouTube, že již tvou ty reklamy na začátku, i protože když si pouští několik videí po sobě, taky tam skáčou ty reklamy. Zase to možná trošku tím, že používáš ten YouTube trošku jinak než malinko, třeba já si pustím jako jedno video, takže mě by na konci možná vadilo, ale já u toho stejně usínám, takže mě to je jako skoro jedno. Je to blbý v průběhu toho, ale na začátku mi to vůbec nevadí. A je to takový úplně jako minimum, co může z toho ten tvůrce mít. Ty jsi taky říkala, že jestli chtějí lidi někoho podpořit, že by měli mít YouTube Premium třeba, tak nejsem si úplně jistý, že třeba, já si myslím, že YouTube Premium ti dává peníze jenom, když máš reklamy v tom videu, to znamená, že když ty nemáš zpeněžený YouTube kanál, tak ti z YouTube Premium nejde po něj vůbec nic. A já vám můžu říct, že mně přišlo z YouTube reklam 19 192 korun. A YouTube Premium je 1881. Takže to je poměr YouTube Premium a reklam. Což je docela dost velký rozdíl. Ale myslím, že ty nebudeš mít nic, když nemáš zpěšený kanál.
tisíce, za tisíc přehrání já mám průměr 36,9 korun. Každý tvůrce to může mít taky jinak podle toho, jakou má cílovku a takovýhle věci. Největší peníze reklam jsou samozřejmě před Vánocem a tam se to pohybuje něco okolo 45 korun. Takže tam to roste. Ty máš taky jakoby výhodu, nebo furt mluvím tobě, Mars. Ty máš výhodu v tom, že tobě to poroste ještě jakoby dost tím, že čím máš víc videí, tak tím víc u ASMR zase naopak dobrý, že ty lidi se koukají na ty videa i zpětně, jako u písniček, tudíž to video se předává často. Teď jsem koukal, že máš nějakých 36 videí, až je budeš mít třeba 100, tak i když video třeba nenatočíš, tak budeš mít dost sklidnutí z těch videí předtím, tudíž ty ta částka bude furt růst. Takže já bych bytou třeba uvažoval nad tím si to spoplatnit, protože s těma penězma se můžeš samozřejmě dělat co chceš, dát na každým, ale i kdybys to měl někomu věnovat ty peníze, nebo za to koupit třeba dětem něco, nevím, nebo manželovi dárek nějaký hezký, tak si myslím, že to je jako odměna celé hezký. Teď vám řeknu nějaký statistiky, ukážu vám nějaký, to vám asi nic moc neřekne, mám 1,5 milionu sklidnutí celkově a 206 tisíc hodin přehrání, že na moje videa dohromady koukalo 206, kdyby to byl jeden člověk, tak to trvá 206 tisíc hodin, což je docela dost. Ale zajímavější statistiky jsou moje publikum. Je tady zajímavý graf, který je úplně novej, a to je, kdy se na moje videa dívají diváci moji nejčastěji. A tady je jasně vidět, že nejhorší to je od 2 do 6 ráno. Nejvíc se lidi dívají od 9. A je to pondělí, úterý a neděle nejvíc. Od 9 do 10 do 11, takhle večer. Což je zajímavý. Zajímavý je, že i pátek, čtvrtek, pátek, sobota, přes den je úplně mrtvý. Že přes den od 12 do 2 je to docela v pohodě v pondělí a ve středu a v neděli a jinak potom večer. Zajímavý, to je docela dobrá statistika. To jsem ještě jakoby neviděl. Pak vám ukážu tady, že země, ze které mě lidi sledují nejvíc, je Česko, to je 76% a Slovensko 17,2%. Pak jsou to zbytky nějaký Německo, Spojené království a to jsou malinkatý čísla. Pak pohlaví, to je možná překvapivý trošku malinko. Nebo není, ale teď už pro mě už ne, ale možná na začátku to bylo. Myslel jsem, že to bude vyrovnanější. A je to muži 80% a ženy 19%, nebo jako 20-80, takhle. A pak věk, ten nás možná bude zajímat, ale já si nedělám iluze o tom, že ten věk trošku jako nehraje. Že to asi nebude úplně léčit jako statistika, ale furt se s tím dá nějak pracovat a nějak z toho vycházet. A to je teda 13 až 17 let 4,7%. 18 až 24 let je 54%, což je největší, stále jako největší část. Takže 18 až 24 let. Pak 25 až 34 let je 23%. Necelých. Což je jako docela dost. Pak 35 až 44 let je 12,3%. Pak 45 let až 54 je 4%. A pak už je to malinko. Takže zajímavý čísla statisticky, ale jinak si myslím, že tam moc jako nebude odpovídat, ale furt si myslím, že ten poměr tam nebude zas takový rozdílný. Jo, zajímavá statistika je taky míra prokliknutí. To si můžeme podívat. Tady zásah. Moje video nějaký. A to myslím, že znamená to, že
ho někdo viděl někde na nějaký stránce, že mu třeba doporučilo, vyskočilo, různě doporučilo nebo něco takového, tak moje video se zobrazilo 18,5 milionkrát někomu. 18,5 milionů zobrazení. A přibližně 6,5% na to video klikne. 6,5% lidí z těch 18,5 milionů na to video klikne a zobrazí se. A to dělá 1,5 milionu zhlédnutí. Pak tady jsou typy zdrojů návštěvnosti. To jsou procházací funkce 36%, navrhovaná videa 21. Vyhledávání na YouTube přímo je 18,5. To je takový, jako to vám asi nic moc neřekne. Návštěvnosti z prokliku, to jsou externí zdroje, tady Patreon nejvíc, pak je Facebook, ale to taky takový nic neříkající. Zajímavá skupina je návštěvnost, co lidi vyhledávají, když mě jezdí najít, nebo co nejčastěji dávají, když mě hledají. Tak je to asmr.cz, nebo ne, když lidi mě, ale když co napíšou, nejčastěji, z jakého odkazu jdou ke mně na videa nejčastěji, že takhle asi nejlíp je to řečeno. A je to teda, tohleto je 18% z mýho podílu celkové návštěvnosti i vyhledávání. A nejčastěji, že je tam z ASMR.cz, druhý je ASMR Filip, třetí je ASMR, čtvrtý je Filip ASMR a pátý je CZ ASMR. Nejčastěji teda ASMR.cz, tudíž docela není špatně dávat to do názvu, což já dělám teda. Možná právě kvůli tomu to tak funguje. A pak tady máme zajímavost zapojení, což tady jsou různé statistiky a je tady průměrná doba sledování u jednoho videa. Já mám průměrně 8 minut a 8 vteřin průměrně jeden člověk stráví u mého videa, což je docela dobrý číslo. Si myslím, že to není špatný. Ale je tady jeden extrém a tomu vám můžu ukázat. To je livestream ASMR.cz livestream, kdy jsem kreslil tu mapu metra a tam je to neuvěřitelné. Tam je míra udržení publika 42 minut a 31 vteřin, což je pro mě úplně neuvěřitelné. To znamená, že já, i když samozřejmě to video má 2 hodiny, tak furt je to statistika ta, že průměrně každý divák v průměru se na to dívá 42 a půl minuty, což je masakra. To je neuvěřitelný. To mě tohle číslo mě hodně překvapilo. A je to moje teda třetí největší video, teoreticky. Nebo nejvíc zpeněžený video. A má 27 000 přehrání. A už jsem říkal 667 korun. Výdělek. Můžete mi napsat, jestli se vám to zdá hodně nebo málo. Je tady nějaký poznámky, jsem tady měl. To už asi nic není. Tak to byly takové moje statistiky. Myslím, že možná vám to na YouTube takhle nikdo neřekne. Tak jsem vám to chtěl jako sdělit. Já už jsem to tenkrát někde ukazoval na mém Instagramu, který je v popisku, taky můžete mě tam přijít navštívit. Protože budu rád, když se podíváte na můj Instagram, kam dávám docela Instastories. A tohle jsou moje statistiky, no. Říkám, můžete mi napsat, jestli se vám to zdá hodně nebo málo. A pro tebe, Mars, já bych si to být tebou možná zpeněžil. Tam jde vybrat i jakou reklamu tam chceš mít. Teoreticky nemusíš mít ani jakoby reklamu, která se přehrává, ale můžeš mít třeba banner, což je takový ten nad počítačem ti vyskočí ze spoda banner, anebo vpravo, jak jsou doporučovaný videa, tak nad tím je jakoby reklama. To je taky druh reklamy. Samozřejmě z toho bude daleko méně peněz, ale to nikoho jakoby neotravuje a je to aspoň něco. A aspoň uvidí,
zjistíš, jestli se ti nějak projeví ta reklama na tom, kolik lidí ti přijde na YouTube kanál. Každopádně musím říct, že to děláš dobře, protože máš fakt dobrý čísla, jsem to koukal. Že máš ty čísla fakt jako, ty a Livie máte dobrý čísla. Livie už má docela dost odběratelů. Ty na to, že máš 2000 něco, tak je to fakt masakr. A máš teď daleko víc přehrání než já. Takže válka youtuberů. Ne, sranda. No, to byly moje statistiky. Snad se vám to k něčemu hodí. Doufám, že mi nesmažou kvůli tomu kanál, že to je zakázaný. Nevím, kde jsem nečet, že by to bylo zakázaný. A když jo, tak... Když mi nesmažou kanál, tak je mi to jedno. Tak jo, přátelé, to je to bylo dnešní takový. Reakce a statistiky. Tak se mějte pěkně. Čau, čau. Ještě takový dodatek. Pár lidí mi psalo, že moc nepromuju můj Patreon. Chápu, že někdo o tom ví, někdo o tom neví. Tak jenom chci připomenout, že mám svůj vlastní Patreon, který se teďko poslední nebo hodně rozšiřuje. A je mi to ještě takový trošku blbý, ale je to prostě součást nějaký podpory. Je tam částka $3, což je dva hamburgery v McDonaldu. Já to vždycky přepočítávám na McDonalda nebo na kebab a říkám si, že teoreticky, kdybych si nedal kebab, tak jsem mohl mít Patreon teda někoho, takže jestli máte zájem, dělám každý týden na Patreonu podcasty z nějakého osobního života a názorový. Dávám tam vždycky nějaký videa jenom na Patreon a je to součást taky podpory, takže ať už na to máš jakýkoliv názor a zajímá tě to, tak se může přijít podívat aspoň.